Vítejte u prvního dílu čtení z článku Alchemie v Čechách, který sepsal Iljí Vratislav Ján a který vyšel v roce 1880 na pokračování v chemických listech. Alchemie, tato velkolepá záhada vědecká, kteráž po dlouhou řadu století zaměstnávala nejpřednější duchy všech národů a honosí se mnohým úspěchem nepomíjitelným, ubírala se jako některé vlasatice drahou neznámou, jež zapadla náhle před sluncem Lavoisierovým. Navždyli, nesnadno a neradno právě nyní rozvažovati, kde překvapující výzkumy Lockerovi již přibližovaly se k možnosti rozřešení jejího. Nauka tato, na světové pouti své, zavítala též do vlasti naší, kteráž osvojovala si provždy výboje ducha lidského co nejrychleji a zúčastnila se vynikajícím způsobem všech výprav jeho, šťastných i nešťastných. V Čechách právě nový Trismegistos, císař Rudolf II., způsobil pravý zlatý věk alchemie a zasvěcenci této nauky tajemné putovali tehdáž ku zlaté Praze jako druhdy křižáci k Jeruzalému. Domnívám se tudíž, že jaksi vědeckou povinností naší, abychom vylíčili tuto část dějin vědy naší pokud možno zevruvně. Z obecných dějin alchemie přiberu do své rozpravy ovšem jen tolik, kolik na porozumění nutně třeba. Původ alchemie tratí se v mlhách starobylosti a sluší jej tuším hledati v starém Egyptě. Alchemisté tvrdí o králi Hermovi Trismegistovi, kterýž asi je totožný s bohem Totem, dle mínění některých opět s Mojžíšem, že zaznamenal veškerá tajemství vědy své na desku smaragdovou, jež uložena do hrobu jeho. Ku pověstnému nápisu tomuto nesly se snahy alchemistů ještě v minulém století, pročež uvádím znění jeho dle Burgharta. Pater eius est sol, mater eius est luna, portavit illud Venus in ventre suo, nutrix eius terra est. Pater omnes teles mitotius mundi est ike, vis eius integra est, si versa fuerit in terram, separabilis terram ab igne, subtila spiso, suaviter cum magno genio. Ascendit a terra in coelum interum, quae descendit in terram, et recipit vime superiorum et inferiorum. Sit habemis gloriam tocius mundi, ideo fugiet et te omnis obscuritas. Hic est totius fortitudinis fortitudo fortis, quia vincet omnem rem subtilem, omnem quae solidam penetrabit. Což překládají alchemisté následovně. Otec jeho jest sol, matka jeho jest luna. Vítr nosil jej v lůně svém, kojinou jeho jest země, toť jest otec všeho dokonalého v celém světě. Síla jeho jest cela, když byla obrácena k zemi. Odděl zemi od ohně, subtilnost od hustoty, mírně, důmyslem velikým. Vystupuje ze země do nebes a odtud sestupuje zas na zemi a přijímá síly věcí hořejších i dolejších. Takto nabudeš slávy veškerého světa. Tudíž odstoupí od tebe všeliká temnost. Tuto jest veškeré síly chrabrost mohutná, jež překonává všelikou věc subtilnou a proniká všelikou pevnost. Sami alchymisté netají se tím, že nápisu tomu lze velice nesnadno porozuměti, pročež také přičiňoval k němu výklady nejrůznější. Dle slov Jiřího Agrikoly, destka je tak temná, že čtou ji třeba tisícové, aniž by porozuměl jí jediný. Wecher Kriesmanus tvrdí, že jedná o kameně zlatotvorném a stříbrotvorném, jakž prý kladou nejpřednější chemikové. Ježto zas Burghardt spatřuje v tom navedení ku přípravě mízy nebo soli z rosy a jinovatky, kteráž by hodila se ku přeměňování, čili transmutaci kovů. Alchemisté připisují též jiné spisy Hermovi, avšak platí tu, co vyznává Daniel Sennertus. Jest totiž u chemiků v obyčejem, že vydávají své knihy jménem velikých mužů, nebož jsou-li autoři neznámí, nazývají jménem slavných učenců
aby jim opatřili pověst skvělou. Po Hermovi dostalo si umění alchymistickému jména umění božského, hermetického, egyptského. Držitelé umění tajemného pak zváni jsou později adepty, adeptus rovná se který dosáhl, nebo filozofy. Prvé nejasné sledy alchymie vyskytují se v Egyptě, ale teprve u alexandrijských Řeků v prvních stoletích našeho letopočtu. Snad jakožto dědictví tajemných nauk kněží staroegyptských. Když pak Arabové dobyli Egypta, nastoupili chutě dědictví toho a jali se jej horlivě rozmnožovati. Slavný Džafar či Geber, jež Leibniz nazývá vhodně Plíniem 8. století, vládne již podivuhodným bohatstvím zkušeností chemických. Nevěřil v dělání zlata, ale nepopíral myšlenek učenců alexandrijských o proměňování kovů, ano, naukou svou, že skládají se kovy ze 3 prvků: merkuria, či rtuti, síry a soli. Položil základ vědecké metody, kterou už dopracovala se pak alchemie důvěry obecné. Džafar praví, jsou prostředky ku splozování a proměňování kovů, a sice skládají si ze 3 medicin. Mediciny řádu prvého jsou suroviny přírodou poskytnuté, rudy. Mediciny řádu druhého jsou suroviny chemickými ději vyčištěné. Dalším zušlechtěním a ustálením vzniká medicina řádu třetího, a toť veliké magistérium, tinktura červená, veliký elixír kámenů drců. Ve všech kovech, tak domnívali se, jest obsažena podstata udělující jim povahu kovovou, totiž Mercurius filozofický. Obohatí-li se prostý kov podstatou tou, stane se zušlechtění jeho. Dobude-li se z některé hmoty nebo kovu podstaty kovové, rozmnoží-li se síla její čištěním a připraví-li se takto výstřelek kovovosti, jest to kámen, jež dán na kovy nedospělé, přeměňuje v ušlechtilé, jenž, jak věřilo se později, na vrcholi dokonalosti své léčí všechny nemoci, omlazuje tělo a prodlužuje život. Ku přípravě kamene toho bylo především třeba prvé suroviny, země Adamovy či panenské, kteráž je sice všude rozšířena, ale nalézá se toliko za některých podmínek, jediné zasvěcenci známých. Aby se vypátrala, zkoumali a míchali alchymisté všechny známé hmoty ústrojné i neústrojné způsobem nejrozdílnějším a nejrozmanitějším. Vynalezali přístroje i pochody a nazbírali náramné množství zkušeností a vědomostí, stavivo to pozdější skvělé budovy vědecké. Ze suroviny té připravuje filozof Merkuria filozofického, jež sluší rozeznávati od obecné rtuti, a tím pak splozují se kovy. Pověstný alchymista Filaleta, o němž dí stál, že je na nejvýš upřímný a že nemálo porušil nesmírné přísnosti mlčení filozofického, popisuje tyto práce, nazvané rotationes, následovně. Mercurius oduševní, čili zanimuje se, a zlato preparuje se dostatečně subtilizováním. Obé pak míchá se a vaří ve spolek, či konfermentuje se, čím subtilizované zlato rozředuje se, dále připraveným Merkuriem, a přivádí se u veliké subtilnosti a dokonalé těkavosti a vmísí se do hmoty Merkuria, proti tomu však promění podobu částeček Merkuria a přemění je naroveň sobě, pročež obrátí se jeho agregátum pro změněnou povahu dřívějšího spojení nejjemnějších částeček z kapaliny ve věc suchou a pevnou, stěkavé ve stálou a vznikne z Merkuria zlato subtilné. Když to tak připraveno a jednou subtilizováno, sloveť zlatem filozofickým a jest konána operace či rotace prvá. K tomuto zlatu filozofickému přičiňuje se opětný podíl dřívějšího Merkuria a digeruje se znova, ale mnohem levnějším ohněm, což také mnohem dříve dokonáno. Pak to je tinktura řádu prvého či medicina řádu druhého a operace slové rotací druhou. Zlato filozofické, připravené prvou operací, slové medicinou řádu prvého, ale není ještě pravou tinkturou, neboť netinguje ničeho.
Někteří dostihli šťastně až sem a nevěděli dále, poněvadž pak nevěděli účinku barvivého, rozlobili se na dílo a zameškali pokračování jeho, viníce umění z nepravosti. Konečně potřetní opakuje se táž operace s čerstvým merkuriem, čímž nastává rotace třetí a vzniká tinktura, jejíž část jediná tinguje 100 částí kovu jiného ve zlato. O trvání dí týž autor. Obecným zlatem, i bez něho, doděláš se téhož výsledku, ale bez zlata obecného za 7 měsíců a se zlatem za půl druhého roku. Bude pak onen elixír moci 1000násobné, ježto druhý ze zlata sotva moci 100násobné. Tak zní tedy upřímný a hodnověrný popis tajemného díla. O jiných temných a záhadných zprávách alchemistických spisovatelů jí stál, že pisatelé neznali věci a naškrábali své pomatené myšlenky, nebo že nejdůležitější výroky zkomolili, či zřejmě opáčili, aby nezobecněla věc, jež by u zlých lidí mohla mnoho škody způsobiti. Takovouto starostlivostí vyznačovali se prý právě ti skribenti nejvíc, kteří věděli o věci nejméně. I rouchem románu odívalo se filozofické dílo nezřídka z příčin podobných. A Boghrad uvádí za takovéto jinotajitelné romány Historia Etiopie Eliodory, historii o Fortunátovi a o Siegfriedovi. Konečně vplétalo se do spisů takových i názvosloví a obrazy nábožensko-mystické a tím dovršen zmatek nyní téměř již nevysvětlitelný. Však myslím, že mohu na těchto ukázkách z obecné alchemie přestati. Arabové zanesli umění božské do Španělska a vypěstovali je to na svých vysokých školách v Kordově, Seville a Toledě, odkud dostalo se na křesťanské univerzity v Salamance, Paříži, Padově, Bononii a tak dále. Avšak teprve ve 13. věku počalo se šířiti a nabývalo netušené mohutnosti, spouštějíc se vždy víc a víc vědecké podstaty prací a obracejíc se vždy víc a víc v blud a klam. Čechové studovali tehdáž na univerzitách německých, francouzských a italských, kdež ovšem seznali též alchemii, kteréž povšímli sobě tím spíše, poněvadž dobývání drahých kovů již v věku 12. a 13. domohlo se veliké důležitosti ve vlasti naší. Za Jana Lucemburského rozmnožily se styky Čechů s Němci a zvláště s Francouzi měrou největší a přicházeli k nám cizí učenci, státníci i též dobrodruzi, čehož stopy jeví se zřejmě i v jazyku našem. Když pak báječné bohatství žil zlatých v Jílovém a žil stříbrných na horách Kutných, v Jihlavi a jinde, jelo se ochabovati, potkávali se toulaví adeptové, honosící se znalostí prostředků ku přeměňování kovů v obecných ve stříbro a zlato, s velikou důvěrou a provozovali lákavé své řemeslo tím směleji, čím živější byla ještě památka pokladů zmizelých. Pokračování příště.